A já si to nechám. Nastává vystoupení číslo 9, vystoupení poslední, závěrečné, poslední slovo bude mít žena, Jana Bobošíková. Vladač. Dobrý večer. Doufejme, že toto zařízení bude poslušné. Předávám asistence. Čas. Takže dámy a pánové, Česká republika v roce 2018 bude svobodná, demokratická, suverénní a prosperující země, pokud přikročíte k tomu, že za prezidentku České republiky zvolíte mě. Proč toto říkám? Protože si myslím, že z našich svobod je v tuto chvíli ukrajováno. Protože si myslím, že demokracii čím dál tím více nahrazuje mediokracie a výsledky posledních parlamentních voleb jsou toho jasným důkazem. Protože si myslím, že v tuto chvíli vůbec nejsme prosperující země, protože HDP klesá už páté čtvrtletí. A protože si myslím, že už přestáváme být suverénní země, protože stále více pravomocí odevzdáváme do Bruselu. Jak říkám, můj program pro Českou republiku vypadá tak, že v prezidentské funkci pro mě budou na prvním místě, vždy na prvním místě, zájmy České republiky, proto jsem je nechala takto zvětšit, a zájmy jejich občanů. Co to znamená? Že pro mě nebudou na prvním místě zájmy Bruselu, že pro mě nebudou na prvním místě zájmy sudetoněmeckého landsmanšaftu, že pro mě nebudou na prvním místě zájmy globálních společností ani zahraničních bank. A také to znamená, že pevně věřím, že lidé nezapomenou, kdo prodal banky do zahraničních rukou. Že lidé nezapomenou, kdo nyní hovoří o národních zájmech a přitom podepsal Lisabonskou smlouvu. Pevně věřím také tomu, že lidé nezapomenou, kdo třeba stojí za tím slavným fotovoltaickým boomem, který nám teď všem zdražuje elektrickou energii. Prostě věřím, že lidé mají paměť. Pojďme dál. Stop diktátu Bruselu. To říkám jasně, říkám to na všech shromážděních s občany a říkám, že pokud budu zvolena, nepřipustím, aby další pravomoce přešly na Brusel. V žádném případě to ale neznamená to, co je mi někdy podsouváno. V žádném případě to neznamená, že bych chtěla vést republiku pryč z Evropské unie, že bych chtěla činit někde nějaké bouchání do stolu, které by znamenalo, že bychom měli vystupovat z Evropské unie, ale znamená to, že bych dělala všechno proto, aby se nepřijímaly nesmyslné kvóty o velikosti cirkusových šapitol, zakřivenosti banánů, o tom, že 40% žen má být ve vrcholných manažerských funkcích a že se nám sem valí dioxin, nová vejce, potraviny s polskou solí a že Coca-Cola, která se u nás prodává, má údajně horší kvalitu než ta, která se prodává ve státech západně od nás. Takže to jsou takové prvky, kterým se dá říci stop diktátu Bruselu. Prosím další. Brusel je pro mě expres do nesvobody a chudoby. Hned vysvětlím. Evropská unie v tuto chvíli není cílem migrace mozků, není cílem migrace kapitálu, ale je cílem migrace chudých. Jasně říkám ne bankovní, fiskální a politické unie, protože to je poslední pokus, aby ty dluhy, které způsobil někdo jiný, zase někdo úplně jiný zaplatil, aby je zaplatil ten, kdo je nezpůsobil a proti tomu se budu vždycky stavět. Sjednocený evropský zájem neexistuje. Nepoznala jsem na půdě Evropského parlamentu opravdu ten nejmenší společný jmenovatel. A věřte mi, že jsem pátrala a poctivě jsem se ptala těch všech, kteří říkají, jací jsou velcí Evropané. Nenašla jsem ho. Takže říkám, prosazujme zájmy České republiky. Spolupracujme se státy, mějme dobré vztahy, jak na západ, tak na východ, ale nemysleme si, že nějaká Evropská unie nám pomůže a že tam existuje něco jako společný zájem. To je velmi ostré kolbiště národních zájmů, velmi ostré kolbiště globálních zájmů, ale rozhodně tam není společný zájem. Dál.
Pravomocem patří jmenovat soudce ústavního soudu. Myslím, tady máte popsány funkce ústavního soudu. Tady je to celkem jasné. Dělala bych všechno pro to, aby po konzultaci se Senátem byli jmenováni soudci, kteří budou zastávat skutečně ústavnost České republiky a nebudou tam vnášet prvky jiné. Prosím další slide. U České národní banky bych se ráda zastavila. Jejím cílem je dbát o cenovou stabilitu. Jejím cílem je napomáhat vládě k politice, která způsobí hospodářský růst, což se v tuto chvíli evidentně neděje. A jejím cílem je něco, na co se tady velmi často zapomíná. A sice to je dělání této politiky na základě tržních principů. My zde neustále slyšíme o sociálním státě, ale to tržní hospodářství a jeho principy jsou zakotveny v zákonu o České národní bance. A pokud se na to začne v České republice zapomínat, tak si myslím, že je to cesta do pekel. Další. A nyní co prosazuji? Samozřejmě svobodu, protože bez svobodného lidského ducha není cesty dopředu, není pokroku. Prosazuji ochranu soukromí. Děsí mě to, že jsme všichni sledováni kamerami a jak se nám zasahuje do účtu a do soukromí. Demokracii prosazuji ideovou politickou politiku, tržní ekonomiku a prosazuji také malý, ale silný stát. Jsem proti těm všem různým pouličním hnutím. Jsem zastáncem parlamentní demokracie, byť jsem si vědoma toho, že tím asi moc popularity nezískám a občané jsou na strany naštváni. Ale jsem zastáncem stranické demokracie, jsem zastáncem parlamentní demokracie. Malý, ale silný stát pro mě znamená podporovat takové kroky, jako je zrušení Senátu, jako je zeštíhlení vlády, ale také nové územně správní uspořádání. Myslím si, že 14 krajů rozhodně nepotřebujeme. Dále. No a celý život věřím na odvahu, věřím na soudržnou rodinu, věřím na náročné vzdělání, protože myslím si, že řada z vás v tomto sále ví, že vaše konkurence teď neroste na vysoké škole někde v Paříži, ale že roste prostě v Číně, že roste v Brazílii, že roste v Hongkongu. Věřím na poctivou práci, věřím na úctu ke stáří. Poprosím poslední slide. A tím vám poděkuji za pozornost. Děkujeme Janě Bobošíkové. Děkujeme. Jenom jedna doplňující otázka. Vy jste tam, paní Bobošíková, mluvila o někom, kdo podepsal Lisabonskou smlouvu a teď mluví o hájení národních zájmů. Mě jeden takový napadá, ale nejsem si jistý, jestli to je ten samý, co ho myslíte vy. Koho jste myslela vy? No, tak ten přímo, kdo podepsal, tak to je Václav Klaus, ale ten mluvil i tehdy o hájení národních zájmů. Takže jsme se shodli. Shodli jsme se, ale pak tam jsou ještě všichni ti, kteří nyní kandidují a zasazovali se o schválení Lisabonské smlouvy, říkali tomu takzvané měkké ano a nyní prosazují národní zájmy. Lisabonská smlouva byla schválena, pokud se nemýlím, nebo její ratifikace byla dokončena v Česku před 3 lety. Co se tak strašného stalo? Odevzdali jsme kus své suverenity do Bruselu. Jak to poznáváte každý den? Já vám řeknu, jak to poznávám. Poznávám to třeba, když jezdím po České republice, tak to poznávám v sociálně vyloučených oblastech, protože podepsání Lisabonské smlouvy například mimo jiné znamená, že v sociální politice v rámci migrace platí stejné sociální zákony pro všechny ty, kteří k nám přijedou do České republiky. Takže to poznáváme tak, že mnoho slovensky hovořících občanů si chodí do České republiky pro sociální dávky a mají nárok na naprosto stejné zabezpečení. Například tak to poznávám. Takže v tuhle chvíli ale z toho znamená jediné východisko, to je odchod z Unie. To tak není. Odchod z Unie, to by bylo cosi, co by Českou republiku naprosto obrovským způsobem poškodilo. V žádném případě odchod z Unie, ale snažit se co nejvíce omezovat byrokracii, snažit se co nejvíce bojovat proti všem nejrůznějším nařízením, zákazům, příkazům a samozřejmě hledat také pro tuto cestu spojence. Tak. Děkuju. Teď se neotáčejte. Teď se otočte. Co vidíte? Manžela. Jako doma, že jo. Ten váš manžel je tam, protože vy jste hodně často, ještě jako moderátorka Sedmičky, mluvila o tom, že politici nemají zaměstnávat své rodinné příslušníky a ejhle, když jste se stala europoslankyní, kdo tam byl? Jako váš asistent? Ano, byl tam jako můj asistent, ale nebyl, za prvé nebyl nikdy mým zaměstnancem a za druhé nikdy nebyl placen za tu funkci. Nikdy nebyl placen za tu funkci. A vy jste ty peníze odevzdávala tomu zlotřilému Bruselu zpět? Ne, já jsem měla velmi velkou kancelář a
Mrzí mě, že to řešíme tady zrovna u vás, protože vy jste tuto nehoráznost zveřejnili. Teď mám na mysli Hospodářské noviny. Já jsem se proti tomu odvolala a vy jste se byli dokonce nuceni omluvit. Kdy to bylo? No to bylo, když, já nevím, rok 2006-2007. Určitě to dohledáte v archivu. Podívejte se na to a budu ráda, když to uvedete na pravou míru. A kdybyste se stala prezidentkou, vezmete manžela na hrad? V žádném případě, manžel má svůj biznis a vyjádřil se i veřejně v tom, že pokud by šlo o něj, tak by se věnoval dál svému biznisu a jenom v té minimální nutné míře, která je nutná pro reprezentaci České republiky, by stál po mém boku. Takže ani kdyby to bylo zadarmo a vy byste tam měla velkou kancelář? Teď vám nerozumím. My jsme soudržná rodina, můj manžel mě celý život podporuje a vždycky pro mě pracuje zadarmo, jako já pro něj pracuji zadarmo. Rodinné hodnoty. Jana Bobošíková. Tak,